Budeme startovat za 5, 4, 3, 2, 1, před. Áďo, vidíš něco? Dívej, tam jsou! 5, 4, 3, 2, 1, letadlo! To je prášek určitě. Musím dotočit. Na jeden kilometr. Dá se dělat, čeká úplně poslední závod na Pumovské přehradě dneska v závodech dračích lodí. A to D-čková jízda na 1000 metrů. Konkrétně v jedničce pojede Azuma Dragons, ve dvojice Akor Kojetí, trojku bude mít na starost Hadá Dragons a ve čtyřce brněnští draci. Poticho, Áďo, pozor, nespadneš. Točím to všechno, Áďo. Zatím jenom hladíme. Po vyhlášení výsledku vás čeká dračí párty až do pozdních večerních hodin právě s touto kapelou. Hrajete skvěle. Já se mi, že trošku dojíždí Firm Drk, ale je to tak vyrovnaný, že to možná ani nepoznáme. Vrahovická Sací jednotka se bude snažit stáhnout tým v modrý. Takže ještě jedno kolo. Orientačně 100, 120 metrů.
Krásně.